a pak přišel s tou nějakou druhou verzí. Já osobně si myslím, že on v průběhu toho času dostal informace, jak to vyšetřování probíhalo, a tam opravdu z začátku se pracovalo s verzí o nějakém výbuchu. Chcete tím říct, že prezident nepochopil slova Jana Švejdara, policejního prezidenta? Já spíš myslím, že tam za ním byl ještě někdo jiný, a vůbec bych nepodceňoval návštěvu pana ex-prezidenta Klause. Myslíte, že to je dohoda dvou mužů opoziční smlouvy? Ne. Spíš myslím, že ta návštěva pana prezidenta Klause, která byla de facto hodně těsně před tím projevem, a my známe názory pana prezidenta Klause, tak mohla hrát roli. Tedy vy si myslíte, že prezident Zeman víc důvěřuje Václavu Klausovi a jeho názoru na to, co se ve Vrběticích stalo, než policejnímu prezidentu? Já jenom říkám, že on mohl z nějakých důvodů, já jsem se na to neptal, do toho začít ten projev jakoby vyvažovat. Ale co platí je, že pan prezident odsouhlasil ty naše kroky, a ty kroky jsou naprosto bezprecedentní.